Krásný den. Já vás moc vítám u další společné lekce jógy. Dneska začneme ve stoje a jako první si pozdravíme slunce. Pojďme se prosím postavit na začátek naší podložky do pozice Tadásány, pozice hory. Chodidla si dáme na šíři naší pánve. Máme jemně podsazenou pánev. Ruce podél našeho těla, dlaněma dopředu, otevřená ramena a na chvilinku si zavřeme naše oči. A jako první se pojďme zvednout prsty na našich chodidlech vzhůru, roztáhnout je co nejvíc od sebe a pomalinku od malíčku až po palec pokládáme na podložku. S dalším nádechem zvedáme dlaně vzhůru ke stropu, spojíme je k sobě a s výdechem se ukloníme do úplného předklonu. Chytíme se za kotníky, mírně pokrčíme kolena a hlavu vyvěsíme k zemi. S nádechem přicházíme do polovičního předklonu. Napneme naše kolena, narovnáme záda, dlaně na stehna a lokty u těla. S výdechem pokládáme dlaně na podložku a přecházíme do pozice prkna. Máme dlaně pod rameny, prsty široko od sebe, zpevněný střed těla, hlava v prodloužení páteře. S výdechem Chaturanga přiblížíme tělo k podložce a s dalším nádechem zatlačíme dlaněma do podložky a vyneseme se do psa hlavou vzhůru. Jeden hluboký nádech a s hlubokým výdechem bez hlavou dolů. Pojďme úplně vydechnout do našeho břicha. Můžeme si střídavě prošlápnout pravou i levou nohu. Hezky se pohoupat v bocích, zakývat si hlavou. Zase se v pozici co nejvíc uvelebit. Podíváme se před sebe. Krokem nebo skokem přejdeme mezi naše dlaně a s nádechem přecházíme do polovičního předklonu. Rovný záda, lokty u těla. A s dalším výdechem úplný předklon. Chytíme se za kotníky, hlavu uvolníme k zemi a lokty do stran. Pomalinku s dalším nádechem rolujeme naši páteř směrem vzhůru, obratel po obratli. S dalším nádechem zvedáme naše dlaně vzhůru ke stropu, spojíme je k sobě a s výdechem stáhneme předhrudník. Pojďme ještě jednou. S nádechem zvedáme dlaně vzhůru ke stropu, spojíme je k sobě a s výdechem úplný předklon. S nádechem poloviční předklon, rovný záda, lokty u těla. S výdechem pokládáme dlaně do podložky a přicházíme do pozice prkna. Zpevněný střed našeho těla. S dalším výdechem Chaturanga přiblížíme tělo k podložce a s nádechem pes hlavou vzhůru. Jeden hluboký nádech a s výdechem pes hlavou dolů. Můžeme si zase klidně střídavě prošlápnout pravou i levou nohu. Podíváme se před sebe. Krokem nebo skokem přejdeme mezi naše dlaně. S nádechem do polovičního předklonu. A s výdechem úplný předklon. Pomalinku s dalším nádechem rolujeme naši páteř směrem vzhůru. S dalším nádechem zvedáme dlaně vzhůru ke stropu.
Spojíme je k sobě a s výdechem stáhneme před hrudník. Tak pojďme se zase prosím srovnat v pozici Tadásány. Dát si chodidla na šíři naší pánve, ruce podél našeho těla, dlaněma dopředu. Společně si zkusíme jednu rovnovážnou pozici a proto se pojďme znovu zaměřit na naše chodidla. A můžeme si představit, že skrze ně kořeníme do země pod námi. Pojďme si prosím přitáhnout pravé koleno k našemu hrudníku. Pravé koleno si chytíme levou dlaní. A s dalším výdechem upažíme pravou paži dozadu za naše tělo. Pomalinku můžeme přidat i náš pohled. Zpevníme střed našeho těla a hluboký dech. S dalším nádechem vracíme paži zpátky na střed a s výdechem posíláme pravou nohu dozadu do pozice bojovníka 1. Pojďme si spojit naše ruce za zády, proplést si prsty mezi sebou. Co nejvíc natáhnout naše paže a pojďme se zhluboka nadechnout. A s hlubokým výdechem přecházíme do předklonu. S dalším nádechem jenom jemně přizvedneme hrudník, rozpleteme naše dlaně a s výdechem položíme dlaně do podložky a přecházíme do pozice prkna. S výdechem čaturanga, tělo k podložce. S nádechem pes hlavou vzhůru a s hlubokým výdechem pes hlavou dolů. Zase podíváme před sebe, krokem nebo skokem přejdeme mezi naše dlaně do polovičního předklonu. A s výdechem úplný předklon. S nádechem pomalinku rovnáme naší páteř směrem vzhůru. S dalším nádechem vytáhneme dlaně vzhůru ke stropu, spojíme je k sobě a s výdechem stáhneme před hrudník. Pojďme společně zopakovat na druhou stranu. S dalším výdechem přitáhnu levé koleno k hrudníku. Koleno si přehmátnu jenom pravou dlaní. A s dalším výdechem levou dlaň upažíme dozadu za naše tělo. Pomalinku přidáme i náš pohled. S nádechem vracíme dlaně zpátky dopředu a s výdechem posíláme levou nohu dozadu a přicházíme do pozice bojovníka 1. Pojďme si zase spojit dlaně za zády, proplést si prsty mezi sebou, natáhnout naše paže a s dalším výdechem přecházíme do předklonu. S nádechem jenom mírně přizvedneme náš hrudník, rozpleteme naše dlaně. S výdechem posíláme dlaně do podložky a přicházíme do pozice prkna. S výdechem čaturanga, tělo k podložce. S nádechem pes hlavou vzhůru a s výdechem pes hlavou dolů. Pohled před sebe, krokem nebo skokem mezi naše dlaně. S nádechem poloviční předklon. A s výdechem úplný předklon. S dalším nádechem rolujeme páteř směrem vzhůru. S dalším nádechem zvedáme dlaně vzhůru ke stropu, spojíme k sobě a s výdechem stáhneme před hrudník. S nádechem zase zvedáme spojené dlaně vzhůru ke stropu. S výdechem ukláníme do úplného předklonu. S nádechem poloviční předklon. S výdechem pokládáme dlaně do podložky a přecházíme rovnou do psa hlavou dolů. Ještě chvilinku zůstaneme v pozici. A pojďme si otočit prsty pravé nohy do podložky. A snažíme se co nejvíc napnout pravé koleno. S výdechem pokrčíme. S nádechem napneme. S výdechem pokrčíme. Naposledy s nádechem napneme.
A s výdechem otočíme chodidlo zpátky do podložky. A pojďme otočit i prsty levého chodidla do podložky. Snažíme se zase co nejvíc napnout naše koleno a s výdechem pokrčíme. Pojďme ještě 2krát zopakovat. Pojďme už jenom přetočit levé chodidlo zpátky do podložky a s dalším výdechem pokládáme kolena na zem a dosedáme do pozice balásány. Naše paže si necháme natažené před náma a naší pozorností se pomalinku přeneseme na náš dech. A pojďme se vědomně 3krát nadechnout do našeho břicha. Pomalinku s dalším nádechem se zvedáme do pozice stolu. Pojďme si dát kolena i dlaně na šíři naší pánve. Máme jemně podsazenou pánev, jemně stlačujeme bříško směrem vzhůru a hlava v prodloužení páteře. S dalším nádechem natáhneme pravou nohu dozadu, zpevníme střed našeho těla a pomalinku můžeme přidat i levou paži. Jeden hluboký nádech a s výdechem přiblížíme loket ke koleni a zabalíme naší hlavu. S nádechem zase do protažení. S výdechem loket, koleno k sobě, zabalená hlava. S nádechem do protažení. S výdechem zabalíme. Pojďme každý podle svého dechu ještě 3krát. Ještě chviličku zůstaneme v protažení a pojďme si za zády chytit pravý nárt. A pojďme naším nártem jemně zatlačit do dlaně, což nás vynese ještě o trošku víc. Pohled míří dopředu. S výdechem pomalinku uvolníme a vracíme dlaň i koleno zpátky na podložku. Tentokrát natáhneme levou nohu dozadu a zase zpevníme střed našeho těla. A pomalinku natahujeme i pravou ruku. Pojďme jeden hluboký nádech a s výdechem přiblížíme koleno k našemu loktu a zabalíme hlavu. S nádechem natáhneme. S výdechem koleno k lokti, zabalená hlava. S nádechem do protažení. Pojďme každý ještě 3krát podle svého dechu. Zase zůstaneme v protažení a za zády se chytíme za náš nárt. A s dalším nádechem zatlačíme nártem do naší dlaně a vyneseme se ještě o trošičku víc vzhůru. S výdechem uvolníme, položíme dlaň i koleno zpátky na podložku a s dalším výdechem dosedáme do pozice balásány. Pojďme zase jeden hluboký nádech a výdech do našeho břicha. S dalším nádechem se zvedáme vzhůru na naše kolena. Zvedáme i naše spojené dlaně vzhůru ke stropu a mírný záklon. S výdechem pokládáme dlaně na podložku a pozice balásány. S nádechem zvedáme do pozice stolu a s výdechem pés hlavou dolů. S nádechem pokládáme kolena na podložku a dosedáme do pozice balásány. Ještě 2krát zopakujeme. S nádechem zvedáme vzhůru na kolena, spojené dlaně ke stropu, pohled vzhůru. S výdechem dlaně na podložku, pozice balásány. S nádechem pozice stolu. S výdechem pes hlavou dolů. S nádechem kolena na podložku a s výdechem balásána. Pojďme naposledy každý podle svého dechu.
A pomalinku dosedneme do pozice balásány. A můžeme si dát ruce podél našeho těla, dlaněma vzhůru. A naše ramena úplně povolíme k zemi. A pojďme zase jeden hluboký a vědomý nádech do našeho břicha. S dalším nádechem se jenom pomalinku narovnáme v našich zádech. Zůstaneme ještě v pozici na patách a pojďme si jenom naše lítka roztáhnout od sebe, tak aby jsme mohli dosednout našima hýžděma na podložku. Pokud je to pro nás už takto intenzivní, tak zůstáváme a prodýcháváme. A jinak si naše dlaně můžeme položit za naše tělo na podložku. Nebo se klidně snížit i na naše lokty. A nebo dolehnout celým naším tělem na zem. Pojďme opět vědomě prodýchat protažení i napětí v našem těle. S dalším nádechem se pomalinku zvedáme vzhůru a natáhneme si naše nožky před sebe. A můžeme si hezky vyklepat, kolena si svisit na jednu stranu i na druhou. Tentokrát si pojďme natáhnout pravou nohu do strany, levou nohu si pokrčíme v koleni a položíme si plosku pravému stehnu. Pojďme se naším trupem otočit k pravé natažené noze. A s dalším nádechem zvedáme paže vzhůru ke stropu. Vytáhneme se ještě o trošičku víc. A s výdechem se ukloníme do úplného předklonu. Pojďme si položit naše dlaně buď to na lítko nebo na podložku a hlavu úplně vyvěsíme k zemi. S dalším nádechem pojďme obratel po obratli, narovnáme zpátky naše záda. A s dalším výdechem položíme pravou dlaň na levé koleno a jdeme do rotace. S nádechem pomalinku vracíme zpátky na střed. Tentokrát si naši levou dlaň položíme za naše tělo. Pravou pažici natáhneme do pravé strany a s dalším nádechem s ní uděláme takový půlkruh, kdy zároveň zvedáme pánev v podložce a jdeme do záklonu pozice poloviční mandaly. Snažíme se co nejvíc napínat tu pravou nohu a otvírat hrudník ke stropu. S dalším výdechem jdeme zase stejným pohybem zpátky na podložku. Pojďme na druhou stranu. Tentokrát si dáme levou nohu do strany, pravou nohu si pokrčíme v koleni. Pojďme se naším trupem zase otočit k levé natažené noze a s dalším nádechem zvedáme paže vzhůru ke stropu. Pojďme se vytáhnout ještě o trošičku víc po páteři. A s dalším výdechem se ukloníme k levé natažené noze, pozice Džinu Širšásána. Opět se snažíme mít propnuté koleno a flexujeme levé chodidlo. S dalším nádechem pojďme obratel po obratli narovnat zpátky naše záda. A s výdechem pokládáme levou dlaň na pravé koleno a jdeme do rotace.
S nádechem vracíme zpátky na střed. Tentokrát položíme pravou dlaň za naše tělo, levou ruku natáhneme do strany. S dalším nádechem uděláme zase půlkruh naší paží, zvedáme pánev vzhůru a jdeme do záklonu. A s výdechem se stejným pohybem vracíme zpátky. Tak a pojďme se prosím už jenom položit na naší podložku. Pojďme si přiblížit naše kolena k hrudníku, obejmeme si je a pohoupeme se hezky ze strany na stranu. Tak, pojďme si položit chodidla zpátky na podložku. Dáme si ruce podél těla dlaněma dolů a dáme si společně pozici můstku. Pojďme pomalinku s dalším nádechem zvedáme naší pánev vzhůru. A s výdechem zase obratel po obratli pokládáme zpátky na podložku. Pojďme zase každý podle svého dechu ještě 2krát zopakujeme. S dalším nádechem se naposledy vyneseme vzhůru. Pojďme si zase spojit naše ruce za zády, proplést si prsty mezi sebou. Klidně si víc přitáhnout ramena k sobě a našima pažema zatlačíme ještě víc do podložky a vyneseme se ještě malinko výš vzhůru. A pojďme společně úplně uvolnit naše hýždě. A zároveň zhluboka dýcháme do našeho hrudníku. Tak pomalinku si rozpleteme naše ruce a s dalším výdechem obratel po obratli pokládáme celou naší páteř až po pánev na zem. Tak a společně si zkusíme pozici pluhu. Pojďme si dát zase ruce podél našeho těla dlaněma dolů. A naše nohy si přehodíme za naší hlavu dozadu. Můžeme si klidně naše dlaně položit na naše bedra a lokty si přiblížit ještě trošku víc k sobě, aby jsme měli pevnou základnu. Snažíme se flexovat naše chodidla a propínáme naše kolena. A i v této pozici se snažíme zhluboka dýchat naším nosem. A pomalinku s dalším nádechem zvedáme naše nohy kolmu ke stropu do pozice svíčky. Pojďme úplně uvolnit veškerou těžkost na našich chodidlech, lítkách i stehnech. S výdechem jenom pokrčíme kolena k naší hlavě. Vrátíme ruce zpátky podél našeho těla. Zpevníme střed a s dalším výdechem, obratel po obratli, pomalinku pokládáme celé naše tělo na zem. A jako poslední si dáme pozici ryby. Pojďme si dát zase paže podél našeho těla dlaněma dolů. Kotníky si spojíme k sobě a celé naše paže si schováme pod naše tělo. A s dalším nádechem zatlačíme loktama do podložky, vyneseme hrudník ke stropu, zakloníme naší hlavu a položíme na temeno na naší hlavě. Snažíme se flexovat naše chodidla. A pojďme se zase několikrát zhluboka nadechnout do našeho hrudníku a pozvat tam tu energii tím dechem.
A s dalším výdechem pomalinku vracíme zpátky na podložku. Pojďme si vytáhnout naše paže spod našeho těla. A ještě jednou si pokrčit naše kolena, přitáhnout se je k hrudníku a pohoupat se ze strany na stranu. Tak a už se jenom pomalinku položíme do pozice šavásány. Pomalinku necháme doznívat účinky našeho cvičení. A ještě naposledy se můžeme zaměřit na náš dech. Pojďme si představit, že si s každým dalším nádechem bereme ze země pozitivní a léčivou energii do našeho těla. A s každým dalším výdechem, jako bychom odevzdávali všechno, co v něm už nepotřebujeme. Pomalinku si můžeme zahýbat prstama na našich rukou i na našich nohou. Pojďme si naši hlavu sklopit do pravé strany, do levé strany. Pojďme si natáhnout naše paže za hlavu a můžeme se hezky protáhnout, jako když ráno vstáváme. Oči si ještě necháme zavřený a až budeme připraveni, tak se překulíme na pravý bok a obejmeme si naše kolena. Ještě chvilinku zůstaneme v pozici embrya. Právě tady můžeme poděkovat vlastnímu tělu za dnešní cvičení. Poděkovat tomu překrásnému chrámu naší duše. A můžeme se vnitřně pochválit, poděkovat si, pohladit se. A stejně tak můžeme i sami sobě říct: miluju se a přijímám se. Oči si ještě necháme zavřený, až budeme připraveni. Tak se posadíme do meditačního sedu. Pojďme si spojit naše dlaně před hrudníkem. Naše dlaně si hezky zahřejeme, vytvoříme si v nich teplo, co nejvíc to jde. A naše dlaně si přiložíme před naše zavřené oči. A chvilinku vnímáme teplo a energii z našich dlaní. Pojďme se několikrát zhluboka nadechnout z našich dlaní a přijmout tu energii do celého našeho těla. A já vám opět přeji, aby vám tato energie vydržela co nejdéle. Pojďme si pomalinku otevřít naše oči a s výdechem jenom stáhneme dlaně zpátky k našemu hrudníku. Já vám moc krát děkuju za dnešní lekci. Mějte se krásně a ať se vám daří. Namaste. Pokud se vám tyto videa líbí, budu moc ráda za like, za sdílení a nezapomeňte odebírat, ať vám neunikne další lekce. A do komentáře mi můžete napsat, co byste si chtěli zacvičit příště. Moc děkuju.